Dobrý den, já vás vítám u další proměny. Dneska vedle mě sedí krásná teta vychovatelka Lenka z dětského domova ze Zruče nad Sázavou. Dobrý den. Dobrý den. Leni, jak jste se na dnešní den těšila? Moc jsem se těšila, je to taková zajímavá jiná věc, než vlastně je to dneska úplně jiný den, než normální den. Dnešní den je Leni pro vás, takže si do toho povídejte, mluvte s náma, máte tady profesionály a je to opravdu jako malinký poděkování za tu bohulibou činnost, kterou odvádíte v dětském domově. Řekněte mi, jak dlouho pracujete v dětském domově? V dětském domově pracuji 19 let. Byla to taková souhra náhod, protože jsem se vlastně vracela z mateřské dovolené a předtím jsem pracovala na učilišti. To skončilo během toho mého pobytu na mateřské. Školský úřad mi tenkrát nabídl ještě zvláštní školu internátní. No tak s takovýma rozpakama jsem tam nastoupila a vlastně jsem tam vydržela do dnešního dne. 19 let je spoustu času. Máte tak odhadem spočítáno, kolik dětí jste vychovala už? No tak to je těžká otázka. Možná takových 50 dětí, že v těch skupinách prošlo. Teda. Leni, já vám za všech 50 dětí a dalších, co přijdou, moc děkuju. A dneska jenom malinká třešnička za tu vaši péči. Užijte si dnešní den. Děkuju moc. Já děkuju vám. Jdeme na to. Teta Lenka má nádherně modrý oči. Rozhodli jsme se jen jemně podtrhnout barvu očí jemně čokoládovou barvou. Zastřihli jsme do mikátka kompaktního, velice sportovního a vyfoukali. Teta Lenča má nádhernou opálenou pleť ještě z dovolené a já jsem vlastně jenom podpořila tu přirozenou barvu, trošku jsem přidala tvářenku na oživení a neodolala jsem jim krásným velkým modrým očím, které jsem vlastně líčila v kouřových tónech a konkrétně v hnědozlatém odstínu. Rty jsme si taky mohli dovolit trošku lesku a malinovou barvičku. Pro tetu Lenku jsem první outfit vybrala s klasickými džínami, které jsou základem šatníku a doplnila jsem to o jemnou halenku, která to trošku povznese a udělá z toho takový hezký každodenní outfit. A druhou variantou byly zavinovací šaty, které mají skvělý střih, protože dobře zdůrazní její ženskou postavu. Milá teto Lenko, na vás je teda úžasný pohled. Děkuju. Mám radost, že se smějete, takže vnímáte, že dnešní proměna se povedla? Byla to moc příjemná změna. Moc musím pochválit kadeřníky, paní vizážistku, dali si na mě záležet, jsem moc spokojená, děkuju. To mám velkou radost. Hlavně děkuju vám, že poskytujete tam takovouhle příležitost, že mají možnost zažít takovouhle krásnou věc, protože ta naše práce je taky trošku o zážitkách. Samozřejmě. A já mě se úplně tetelí srdce. Dnešní den byl o vás, pro vás a tu krásnou bohulibou činnost, co v domově odvádíte. Pozdravujte všechny děti, všechny tety, strejdy, všechny, koho tam máte. Domů si ještě odvážíte kosmetickou tašku Oriflame, máte tam od nás malou pozornost. Děkuju. I od společnosti Albatros knížku a všechny ty krásné outfity, které mám strašně sluší. Děkuju. Si odvážíte domů od společnosti H&M a já vás musím ještě obejmout na závěr. Určitě.